Vánoce jsou skoro už tady a jelikož se u nás už peče cukroví, rozhodla jsem se, že udělám cukroví i svým potkaným klukům. Ať mají radost. Budeme na to potřebovat kokos, hladkou mouku, rýžovou mouku a pár vlaských ořechů. Ořechy si natrtím na jemný prášek. Do misky si nasypu 200 g rýžové mouky, jednu lžičku kokosu a rozdrcené ořechy. Vše smíchám a budu přidávat vodu, dokud z toho neudělám těsto. Na linku si vysypu trochu hladké mouky, aby se mi těsto spojilo. Těsto si pak rozkouskuju a budu tvarovat do rohlíčku. Vše pak dám do rozehřáté trouby na 200 stupňů a pečeme zhruba 15 minut. Po vytáhnutí jsem počkala, až rohlíčky vystydnou, pomazala jsem je trochu vody a vyválela je v kokosu. A to je vše, myslím si, že to mým potkanům opravdu chutná. Pokud to budete chtít udělat i svému mazlíčkovi, ujistěte se, že všechny zmíněné ingredience můžou, aby se jim neudělalo zle. Tak co myslíte, chutná jim?